Takže ahoj, to je u nového videa a dneska tu máme teda video, jak skladou pamlsky a krmení pro Rozinku a Tobíka. Jako první bych se přesunula takhle pod televizi, nahoře na televizi, tady mám teda kosmetiku v tomhle tom a tady máme teda všechno krmení, no všechno. Polovinu krmení a pamlsku pro Rozinku a Tobíka. A pak do polovinu mám v boxu, který vlastně moc často nepoužívám, většinou když potřebuji pamlsky, tak jdu prostě do tohleto. A já si myslím, že to by se bylo okecávat, takže když to tak otevřu, tak to vypadá teda takto. Já bych to asi vzala z té horní části. Takže takhle to vypadá. Tady je teda první dóza, kde máme vlastně krmení pro Tobíka. Takovouhle směsku. Tady máme teda tuhle kuličku na to běhání pro Tobíka, tu už moc nepoužívám. Tady máme prázdnou skleničku, gumičku, když tak nějaký pytlík od pamlsků a takhle. A tady vzadu jsou vlastně věci do videa spotřebováno. Všechny tyhle ty věci jsou prostě do toho videa. Takže to vám ukazovat asi nebudu. Tak a teď se přesuneme dolů. Jako první tady můžete vidět tyhle ty granule. Otvr se Laga Complete Clean Adult tímhle krmem, takže ji tady mám. A potom tady je spousta skleniček, jak vidíte, protože mám špatnou zkušenost s tím, že jsem měla vlastně mouční červy v pamlskách a žrádle, takže od té doby to všechno dávám takhle do skleniček. A v tom boxu, ten box je vlastně zavřený, takže tam, se nic tam by se nic nemělo dostat. Každopádně teď vám asi ukážu teda, co všechno v těch skleničkách mám. Tady je nějaká směs, myslím, že to je ještě dárek od nějakého fanouška. Je to teda pro Tobíka. Jsou tam teda slunečnice a nějaký další pamlsky. Takže takhle. Tady máme ještě zbytek kříža, který nám vlastně zbyly. Už víc jich nemám, protože jsem je fakt jakoby skrmila všechny. Potom je tady zbytek granulí vlastně od Britu. Plus teda to je ten prášek, vlastně ta mouka z toho, nebo mouka, prostě ten prášek, co tam zbyl, ten použiju někdy do pečení pamlsků. Pak teda mám tyhle ty tyčinky, vlastně jsou mrkové tyčinky a jsou teda pro králíky. Ale ty rozince moc nedávám, protože jim moc nechutnej. Pak tady jsou nějaký domácí pamlsky. Myslím, že to jsou vlastně ty domácí granulky, co jsme pekli. Takže takhle. Potom tady teda vidím ovesní vločky, zbytek těch vlastně drcených. Tady máme ovesnou mouku, jo, takže vidíte, že tady je fakt všechno možné. Tady máme tyhle čtyři pamlsky, které používám hodně často. A už vlastně tohle je kolikátá várka, protože vlastně jsou řepový pamfiliškový a teď nevím, jaký ještě, ale prostě rozince je hrozně chutné, takže je fakt můžu doporučit. Akorát nevím, jak se jmenujou. Potom teda tyhle ty polštářky, ty jsem vlastně taky skrmily skoro všechny. To máme jenom zbytek. Tak tady máme ty hraškové lupínky pro Tobíka teda. Ty už mu to teďko moc často nedávám, protože už objevilo lepší pamlsky, než jsou hraškové lupínky. A pak tato směska, je to teda zbytek směsky od Adi. Její YouTube máte v popisku, máte tam na něj i odkaz. A je to teda Bunny and Guinepig, takže ji určitě odbírejte. Ta směska je úplně perfektní. Potom tady jsou teda z těch kukuřičních šupky pro Tobíka. Taky už mu moc často nedávám. Tady máme pomůcky od, myslím, že fanoušku ještě nějaký. Nějak jsem pořád ještě neskrmila, je to různá, je to prostě směska různých pamlsků. Pak teda takovýhle pamlsky, to jsou vlastně ty, myslím, že od Nutrinu jsou. A taky jsem jakoby na ně trošičku jako zapomněla, nebo zapomněla. Jak jsou vzadu, tak je moc nepoužívám, no. Pak tady je zbytek těch granulek pro křečka. Myslím, že taky od Nutrinu. Tady jsou Vojtěškový kolečka, taky už jich máme úplně moc.
tady je zbytek nějakých granulek, který jsem používala dřív pro razinku, takže... A jako poslední tady máme teda ty domácí granulky, které jsem pořád ještě neskrmila. A pak tamhle je víčko, tady je bordel. A tady, tady vlastně, jo, tady je tenhle ten minerální blok, který jsem pořád ještě nedala. A nějaký pomůcky. Takže to je ten box, kde mám vlastně ostatní pamlsky, vlastně i jídlo, který fakt teďko vůbec nepoužívám. Jsou tam teda i mezi tím nějaký ty vánoční dárky, co dostala Razinka. A já vám teda ukážu, co tam vlastně všechno je. Tady nahoře je náhradní koberec do klece. A už jsou tady jenom pamlsky a žrádlo, takže já bych to vzala asi tady odsaď. Tady jsou úplně nový koupený masky, teda si pamlsky z DM-ka. Pořád se mi nenačala. Pak tady je teda jedna tahle ta směska, kterou tady mám už hrozně dlouho, takže já si myslím, že jakoby už... Nevím, no. Doufám, že v tom nebyl nějaký brouč nebo takhle. To jsem používala, když mi třeba došly granule, jo, ale... Jakoby... Nic kvalitního, že? Potom tady je teda další vánoční dárek, co to teda ty řepový drobcíky. Tam ty řepový drobcíky už jsem dodělala a potřebuji dodělat ještě pampiliškový a tak asi začnu tyhle ty. Potom jsou tady teda tyhle dvě tyčinky, jedna to nastala bylinková, to už mám taky dlouho. A pak tady jedna to už je jakoby nakousaná vypadá teda. To nevypadá úplně lahodně, takže nevím. Potom jsou tady tyhle kukuřiční lupínky pro Tobíka, taky ještě nenačatý, jo, a stále 22 korun. Každopádně ráda to míchám třeba ke granulím, ale jenom jednou za čas. Potom je tady další vánoční dárek, to jsou tyhle ty vlastně medvíci, že jo. Pak tady to, co tady máme vlastně taky už dlouho, jo, jen to načatý. To vypadá teda takhle nějak. A tohle už je asi pátý balení, co máme, protože to kupuju pořád. Potom teda tyhle jsou nějaký kuličky pampeliškový a mrkový. No, ty taky už dlouho jsem nekobině na to. Pak jsou tady pomocky pro Tobíka, ty ještě nejsou taky načatý, ty už tady hodně dlouho. A pak tyhle ty od Britu, tyhle ty snack. Dostali taky k Vánocům, ale ty už načatý jsou. To vypadají teda nějak takto. Jestli tam teda bude vidět. Já doufám, že se vám video líbilo a těším se na další videa. Mějte se, ahoj!